Dovolte mi představit naši novou řadu elektromotorů Rino, ve zkratce BE, což znamená Black Edition. Jsou v nabídce ve třech velikostech, 35, 55 a 65 liber. Novinka, jako zásadní novinka oproti ostatním našim předchozím modelům, je výklopná hlava, takže lze vyklápět nahoru a dolů. A co se týče ovládání, tak 5 rychlostí dopředu a 2 rychlosti dozadu. Již jsou skladem, dají se objednávat a cena je velmi zajímavá a hlavně spolehlivost, která je u Rina vyhlášená, dostupnost náhradních dílů a tak dále. Za mě velmi dobrá volba.